Taky vás všechny zdravím s přáním božího pokoje. Uh, uprostřed téhleté uh, těžké pohnuté doby, když na tom už uh, vlastně od začátku dnešního schromáždění se toho dotýkáme a Filip to zmiňoval, že uh, jsme voláni k modlitbám i k pomoci, tak když nad tím přemýšlím, tak se mi skoro zdá, že celá ta doba covidu ačkoliv se dotkla mnohých z nás a mnoho lidí také trpělo a někteří i zemřeli, tak byla jakoby, jakoby, legrace ve srovnání s tím, když to trošku nadsadím, co se možná děje teď a co by se mohlo stát. Tak jsme prožívali, chci ještě se k toho dotknout, než otevřeme Bibli. Prožívali jsme šok, určitě málo kdo to čekal až takhle nebo takhle rychle. Je soucit, cítíme bolest, když vidíme díky té moderní době a technice obrázky z místa bojiště z Ukrajiny, když lidé točí různá videa na mobil a posílají to do té globální sítě internetu a každý se na to může podívat, tak řada lidí prožívá i obavy, co z toho bude, jestli to přijde sem, anebo se to zastaví a co to znamená, když se mluví o jaderných zbraních a tak dále a tak dále. Tak věřím, že vy taky to podobně cítíte. Všiml jsem si, že se už organizovala i nějaká praktická pomoc, která se posílá co nejrychleji nějakým ještě snad dostupným koridorem přímo na Ukrajinu. Že se sbírají věci a dary i tady v modlitebně, tak zároveň je takový ten plíživý strach, který asi prožíváme nejenom, když jsme teďka je přijeli z Varu ráno a koukám na ceny nafty na, na každé pumpě, tak si říkám, lepší už to asi nebude. Tak v Litvínově tam by to mělo být lepší, Depakt ještě horší. Takže kde jinde? To jsou takové drobnosti, které vlastně jsou absurdní, když to srovnáme s tím, co prožívají lidé ve válce. Na jednu stranu je tu ten bezbožný a pišný svět, který se od Pána Boha vzdaluje čím dál víc a vidíme rozpad hodnot, stačí si otevřít média nebo sledovat kulturu nebo pustit jakýkoliv film a můžete to sledovat, jak ten rozpad hodnot pokračuje. No, a na druhou stranu vidíme úžasnou vlnu solidarity a pomoci i mezi mnoha mezi lidmi, mezi nevěřícími lidmi nebo nekřesťanskými, nadstírkevními ne lidmi. Což je taky fascinující. Je to ten první náraz. Otázka je, jak to bude pokračovat dál. O čem se nemluví, to ještě chci taky se toho dotknout, je samozřejmě že i to, že i uvnitř té Ukrajiny samozřejmě jakýsi nacionalismus vždycky byl a je. A máme ve sboru sestru z Ruska už léta, a ta říká, že když žila na Ukrajině, kam se kdysi vdala, že nemohla si jít koupit chleba a promluvit rusky. Protože by ho někde vůbec neprodali. A to už je léta, léta zpátky. To je jenom taková ta nadoplnění toho obrazu. Na druhou stranu je jasné, že jaká, jaká, jakékoliv, že to má historické kořeny samozřejmě, že to všechno, to napětí mezi Rusy a Ukrajinci, nic z toho neopravňuje Rusko k té strašné agresii a válce, kterou začalo. To je jasné. Taky myslím na to, že i Rusové se bojí mezi námi tady v Česku. A abychom třeba i se stavěli proti jakýmkoliv náznakům šikany nebo dokonce nějakého slovního nebo dokonce i fyzického linčování a podobně. Vždycky se najdou lidé, kteří k tomu mají blízko. A tak abychom jako křesťané byli těmi, kteří i když se děsíme té války a stojíme na straně utlačovaných a zabíjených, tak stejně nechceme dovolit, aby někdo ubližoval žusům, kteří pokojně žijí v naší zemi, ať už jsou jaký, jakýkoliv. Nerozklíčujeme to spletité klubko, nevíme, jak do toho máme zdánlivě málo možností a máme obrovskou výsadu se ale modlit a nenechat se pohltit těmito událostmi natolik, že bychom na nic jiného nedokázali myslet nezdrtit se těmi informacemi. Máme boží slovo, které, ne, které nám je velikou oporou v jakékoliv době a které je nad tím, které zůstává na věky a které nás pozdvihuje, i když se všechno kolem může, může bořit. Tak jsem přemýšlel nad tím, jaké, jaký biblický text dneska otevřít a rozhodl jsem se pro jedenáctou kapitolu první knihy Mojžíšovi. Takže otevírám, můžete sledovat se mnou Geneze, 11. kapitola od prvního verše. Je to ten známý příběh o stavbě Babylona Babylon a babylonské věže. Celá země byla jednotná v řeči i v činech. Když táhli na východ, nalezli v zemi šineáru pláň a usadili se tam. Tu si řekli ve spolek, nuže nadělejme cihel a důkladně je vypalme. Cihly měly místo kamene a asfalt místo hlíny. Na to řekli nuže, vybudujme si město a věž, jejíž vrchol bude v nebi. Tak si učiníme jméno a nebudeme rozptýleni po celé zemi. I sestoupil Hospodin, aby zhlédl město i věž, které synové ličtí budovali. Hospodin totiž řekl: Hle, jsou jeden lid a všichni mají jednu řeč. A toto je teprve začátek jejich díla. Pak nebudou chtít ustoupit od ničeho, co si usmyslí provést. Nože, sestoupíme a zmateme jim tam řeč, aby si navzájem nerozuměli. I rozehnal je hospodin po celé zemi, takže upustili od budování města. Proto se jeho jméno nazývá Bábel, to je zmatek. Že tam hospodin zmátl řeč veškeré země a lid rozehnal po celé zemi. Po této katastrofě ale písmo vypráví o tom, jak si Pán Bůh povolává svůj lid, jak si, ho, jak si ty své věrné zhání a, a povzbuzuje a pak brzo už přijde povolání Abrama, Abrahama a začíná celý ten příběh jedné veliké rodiny Izraele, celý ten příběh spasení. falešná jednota, tak by se dal nazvat tento starobiblický příběh nějakých pralidských dějin. Možná bychom mohli říct jednota až vražedná. Většinou si ale z písma připomínáme tu požehnanou jednotu, tu krásnou blízkost skrze víru, lásku a naději. To, co ten zázrak církve, Protože tak, jak to jsme, bychom se nikdy nesešli, kdyby Kristus nebyl uprostřed nás. Našli bychom si jiné zájmové skupiny a jinak bychom trávili nedělní den, kdybychom neznali Krista. Jsme tak odlišní, ale spojuje nás ten zázrak boží lásky. Jednota, která je plná pokoje skrze ducha svatého. Něco, o čem se tolikrát v Bibli mluví a zpívá a píše, třeba v písníce Žalm 131, jaké dobro, jaké blaho, tam, kde br bratři bydlí svorně, znáte to. Pak tam je o tom oleji, co kané na ty vousy Áronovi. Jako výborný olej na hlavě, jako hermonská rosa a tak dále. Mnoho nádherných metafor o pokoji, který přináší to sjednocení, kde Bůh je uprostřed svého lidu. Nicméně babylonská věž, město a věž, jak jsme četli, nám ukazuje, že jednota není vždy zárukou božího požehnání. Jednota může být falešná, zlá, zrudná až vražedná. Je požehnaná jednota a je prokletá jednota. A někdy bych řekl, že to, co vlastně potřebují lidé a co někdy. Každé společenství potřebuje správně uchopit, je požehnaná nejednota. To znamená pestrost pohledu na věc, svoboda svědomí. Na falešné jednotě totiž staví každá totalita. Samozřejmě nemohu se ubránit dnes se stále znova a znova vztahovat k tomu, co se děje na Ukrajině. Co se tady ale děje dávno po světě, stále znova a znova. Falešná totalita, falešná jednota, něco zlého, něco, co nedovoluje vnitřní svobodu, pestrobarovnost pohledů a pocitů, co nedovoluje zdravou soutěž myšlenek a nápadů. To je lidská společnost, sevřená do uniformy falešné jednoty. Možná nějak tak bychom si mohli představovat stavitele Babylona. V jednom šiku se skvělou organizací práce, když dokázali něco takového vybudovat. Archeologové se dohadují, jak by to asi bývalo mohlo vypadat. Jestli je to ten starobabylonský zikurat nebo něco podobného, jakási věžovitá, schodovitá stavba. Jejich zbytky a stopy se našly. Nebo co to bylo? Jak by to mohlo tehdy vypadat? Skoro se nám nad tím možná bude chtít se modlit tu modlitbu Ježíšovu, když se přimlouvá za své trýznitele a říká, otče, odpustím, neboť nevědí, co činí. Tak nějak se chovají stavitelé babylonské věže, tak nějak se díváme na to, co se děje možná i dneska v tomto světě. Teď je to blízko, Ukrajina nejdaleko, to se jenom zdá na mapě, když se podíváte, on to vlastně je blízko. Najednou se nás to strašně dotýká. Jsme v šoku, protože o něčem takovém jsme četli jenom v hodinách dějepisu. Většina z nás válku nikdy na vlastní kůži, díky Bohu, už nezažila. Kdo si o tomto příběhu v babylonské věže řekl, že to je první pokus lidstva popsaný v Bibli, vybudovat říši vzdoru, ve vzdoru božímu panství, světovou říši. To slovo Babylon nebo Bábel má zhruba dva významy. Ten první základní význam říká, že to je boží brána přeloženo. Možná, že ti lidé tehdy toužili vstoupit až do nebe, otevřít sami bránu, kterou jenom Bůh může otevřít ze své strany, když se setkává s hříšným člověkem jakýsi průnik do nebe, styčný bod a tak ho staví až do oblak. Víte, že se to v těch pohanských kulturách objevuje i v té naší české nebo keltské historii zřejmě. Jsou místa, nedávno jsem byl na jednom takovém místě se schválně podívat, kde podle těch pověstí v takovým okultním způsobem se vlastně protíná nebe se zemí. A v tom neopohanství dnešní doby se lidé zase znovu vrací těmto myšlenkám, protože zoufale touží po něčem jiném než jen ten technický a byrokratický svět. Tak možná něco takového chtěli, bránu do nebe. Zároveň je tam ten druhý význam, a ten je jasně srozumitelný. Ten slovní základ toho slova Babel, BBL, vlastně odkazuje v tom původním jazyku opravdu k něčemu, co je jako chaos a zmatek a zmatení. Prostě totální chaos. Tak nám tento starověký biblický příběh ukazuje že a připomíná, že do nebe se nestupuje přes lidský vzdor, lidskou píchu, přes demonstraci lidských možností, schopností a síly, ale skrze pokání a skrze odpuštění hříchu. Člověk, který sám chce vstoupit, sám si staví boží bránu, Chce vlastně být jako Bůh. No a už jsme u Adama a Evy. Budete jako Bůh. Co se ale stane? Šok propadá do zmatku, chaosu, utíká před Bohem, skrývá se, stydí se. Za sebe i před druhými. Před Bohem i před lidmi. Jak říká jedno přísloví, že žádný strom neroste do nebe, znáte to. Tak se to stalo i s babylonskou věží. Je to příběh starý možná tisíce, tisíce let, ale není to žel jenom minulost. Jeden kamarád mi s oblibou říká, víš co, člověk je čím dál víc stejný. V čteme o tom, jak se srocují, je tam v ekumenické Bibli to slovo, srocují se králové a vládci proti hospodinu a jeho pomazanému. Mnohokrát se to právě v žalmech objevuje. Srocují, asi se to nedá lépe vyjádřit. Spolčují, spojují, znovu a znovu zkouší stavět babylonskou věž. Jakmile se najde příležitost, vznikne nějaký prostor, tam totiž v tom příběhu jsme četli, že ti lidé šli a hledali, až našli plán. A tady postavíme to město, tady vybudujeme tu říši a tady bude věž, která půjde až do nebe co je možná nejděsivější a možná trošku i ne na první pohled zřetelné je, že ti babylonští byli pevně přesvědčeni o správnosti své věci. Důkladně totiž stavěli tu věž. Bible si dává na tom záležet, abychom tam měli to svědectví do detailu. Totiž oni řekli, uděláme cihly a vypálíme je ohněm. Cihly pálené, Existují taky cihly sušené, dokonce se používají dodnes. Sušené cihly prý na nízké stavby. Přece jenom mají trošku jiné vlastnosti té struktury materiálu, než ty cihly vypálené ohněm. Dočetl jsem se, a je tady celá řada stavařů v Litvínovském sboru, tak mě když tak opravte, že pálené cihly se dají použít taky na vysoké stavby. Až do osmi pater třeba. Ale když se pak staví vysoké mrakodrapy, už nestačí cihly. Tak se zdá, že babylončtí stavitelé v tom svém úsilí jsou si naprosto jistí, že dělají správnou věc. Mluví stejným jazykem. Spolupracují jako jeden muž, táhnou za jeden provaz ve své zaslepenosti. To mě připomnělo výrok a tak jsem si ho dohledal, který jsem si kdysi vypsal z jedné knížky, že znáte asi postavu Alexandra Solženicina, autora těch pamětí o pobytu v táboře Gulag, těch strašných sibirských táborů. A on řekl, když se ohlíží na to zpátky, řekl, aby lidská bytost páchala zlo, musí být napřed přesvědčena, že to, co dělá, je správné. Nikdo nedokáže trvale páchat zlo, aby si sám přitom připouštěl a věděl, že to je zlo. Sám by to nedokázal. Musí se přesvědčit, že to je správné. V proroctví Izajáše v 53. kapitole o Mesiášovi, o pánu Ježíši, čteme, že všichni jsme bloudili jako ovce, každý z nás se dal svou cestou. Jej však hospodin postihl pro nepravost nás všech. Ovce nechtějí bloudit, ale přesto často bloudí. Bloudí jako jedno stádo. Navzájem se v té bludné cestě, víte, jak to je s ovcemi, jedna se rozběhne a všechny se přidají a nevědí, proč. Proto se říká, že to je ten stádový efekt, jako ovce. Myslí si, že jdou správně a pak se ukáže, že bloudí. Navzájem se v tom ujišťují. Babylonští stavitelé všech dob, tehdy i dnes, jsou si velmi podobní. Snad by mohla pomoct ta prozba slepce, kterého se Ježíš ptá, co chceš, ať pro tebe udělám, ať pro tebe učím. A on mu říká, no, pane, ať vidím, ať se mi otevřou oči. To je, to je to, co nejvíc potřebuju, po čem nejvíc toužím. V tom příběhu jsme taky četli, a skoro to zní ironicky, že Hospodin tam říká: No tak, sestoupím. musím Musel sestoupit, aby se podíval na to mrňavoučké dílo píchy a vzpůry člověka. Dílo to bylo určitě úžasné, obrovské, promyšlené. A přitom tak mrňavé, že Hospodin musí sestoupit, aby vůbec se podíval, kde to tady teda je. Takový je poměr mezi. Tou velikostí člověka a jeho díla. A velikostí zlého díla na světě. A boží slávy, božího majestátu. A to, co se nám zdá obří a děsivé, je vlastně nic. Je to, je to pryč, je to jako pár nad hrncem. Ačkoliv ty dopady na, na zemi jsou strašné, v božích očích je to tak malé proti jeho slávě a moci. A navíc tam je taky poznámečka o tom, že to je jenom začátek. Je tam to zvláštní množné číslo, které se výjimečně v Bibli používá, že pán Bůh říká, se stoupíme, podíváme se, uděláme něco. Je to ve chvíli, kdy je veliký kontrast té boží autority a moci a vlastně toho lidského díla nebo toho pozemského díla. A potom je to jenom začátek. Bůh vidí konec. Víte, konec hříchu je vždycky horší než začátek, pokud se to nezastaví. My vidíme začátky jenom. Hospodin vidí ty konce. A když to vidí, tak říká: Já to musím zastavit, protože ty konce by byly, by byly mnohem horší než to, co se teď děje. Tak není to úžasné a potěšující vědět, že náš život jsme svěřili do rukou někomu, kdo říká, já jsem alfa a já jsem omega, já jsem počátek i konec tvého života, ale celého světa a celé věčnosti. V mých rukou si od začátku až do konce. Vidíme tam, že pán Bůh toho zastaví. Jak se dneska říká, věříme a modlíme se za to, že Bůh může takzvaně hodit vidle do té vražedné jednoty Zlých lidí, kteří v jednom šiku pokračují ke svému cíli a ještě prohlašují, že je nic nezastaví, aby svého cíle dosáhli. A tak zmate jejich jazyk. Přestali si rozumět, přestali si pomáhat, přestali spolupracovat, přestali se navzájem respektovat. A tak Bůh rozežené babylonské stavitele, jejich dílo zůstane nedostavěné jako smutný památník, lidské píchy. A v těchto těch pohnutých dnech, kdy se modlíme, sledujeme to, hledáme možnosti, jak konkrétně pomáhat trpícím, zejména válečným uprchlíkům, kdy si lámeme hlavu spolu se všemi politiky a mocnáři, jestli se dá nějak víc pomoct tomu národu, který zoufale bojuje o záchranu své země. V těchto pohnutých dnech se modlíme za to, aby hospodin sestoupil a zastavil tu válku, aby spacifikoval útočníky, aby jim zmátl jazyk, se možná můžeme modlit, aby si přestali rozumět, aby se postavili jeden proti druhému, aby přestali spolupracovat, aby se přestali respektovat, aby se začali bát jeden druhého a aby se celé to dílo zbortilo jako domeček z karet. Jestli sledujete ty odborné komentáře, tak určitě víte, že někteří experti říkají, že pokud v důsledku války bude ruský národ trpět bídou, a tomu nepřejeme, ale pokud se to bude čím dál víc dít, neočekáváme, že se to obrátí v hněvu proti vůdcům té války. Spíš můžeme očekávat, že se to v hněvu obrátí proti západní civilizaci, možná proti Ukrajině o to víc protože ten ruský lid, ta ruská duše, tak zbědovaná historií svého vlastního lidu, je tak náchylná k tomu nechat se vést po desítkách, desítkách let jednostranných informací, manipulace a agitace. Víte, někdy stačí strašně málo. Stačí, když vypnete různé informace a necháte člověka pod vlivem jenom jednoho proudu, jednoho směru, jednoho hlasu. To úplně stačí, nemusíte udělat nic. A pokud to trvá dlouho, tak on tomu uvěří. A je tak těžké potom, je tak strašně těžké jakoby vykročit, otočit se, podívat se pravdě do očí. Vidíme to na některých rusech v Karlových varech. Některé známe, moje manželka tuhle strávila noc u jedné kamarádky rusky, spolupracovnice, která se sesypala z toho, co se děje, protože se hlavně neví, jak podívat pravdě do očí, protože pořád neví, jak to vlastně je. A řekla, já nemůžu se svými rodiči, kteří žijou na Sibiři, s kterými asi WhatsAppuje, já jim nemůžu říct, co se opravdu děje. Oni to absolutně ne nepřijímají. A takových lidí je celá řada. Tak vidíme, jak je, nemůžeme ani spolehat na nějaké zázračné prozření toho národa, který útočí. Někteří doufají v odstranění války chtivého prezidenta. Je to docela etická otázka, jestli jako křesťané bychom pomohli k atentátu na Putina. Víte, že bylo několik desítek atentátů na Adolfa Hitlera. Ani jeden z těch několika desítek je to všechno popsané, se nepodařilo. Zdá se, že není venkovní síla válku zastavit. Ale může Pán Bůh zopakovat babylonskou věž, co myslíte? Můžeme se za to modlit? Aby zmátl jazyk všem zlým silám na všech stranách, aby poslal zmatek a chaos, aby se obrátili proti sobě a nemohli pokračovat dál? Může Bůh tuto falešnou a vražednou jednotu rozehnat? No může. Vzpomeňte si třeba na Gedeona a jeho midiánskou válku. Když zůstane hrstka mužů, kteří jdou pouze jenom s hořícími pochodněmi a s těmi beraními rohy uprostřed temné noci. A jenom tím hlukem a tím zářivým efektem hospodin vyvolá takový chaos a zmatek, že midiánci, kteří mají mnohonásobnou, mnoho, mnoho, mnohonásobnou mnoho přesilu, obrátí své meče v té tmě jeden proti druhému. A jsou rozehnáni. A Izrael je pro tu chvíli zachráněn. Nebo ještě připomenu Apoštola Pavla, který v jedné těžké chvíli stojí před veleradou židovskou a velekněžími. A hrozí mu lynč, vězení, možná i smrt ukamenováním, kdo ví. A on v té chvíli sáhne po takové taktické Fintě. A řekne, já jsem farizeus. Můj otec byl farizeus, jsem syn farizeje, jim říká. A jsem tady souzen pro naději ve vzkříšení Ježíše Krista. On říká pro naději ve zmrtvých stání. Načeš v tom sroceném jednotném davu plném nenávisti se mezi sebou začaly hádat farizeové a saduceové. Saduceové byli liberálové té doby, teologičtí liberálové a neuznávali ani zázraky, nevěřili ve vzkříšení mrtvých a tak dále. A Pavel postupně pomalu vycouvá, je odveden a pro tuto chvíli je zachráněn. Došlo k velkému rozdělení a zmatku v davu jeho nepřátel. Tak bych chtěl nakonec zdůraznit, že naše naděje, bratři a sestry, přátelé, naše naděje jako křesťanů, ale nemíří k žádné armádě. Jsem velmi rád, že jsme členem na to, ale naše naděje není ani tam. Ani nemíří k žádnému politikovi, ale k pánu pánů a králi králů. Než se definitivně odstěhujeme z Karlových varů, mám ještě přání. Po skoro 14 let na tom místě je nejvýš čas. Chtěl bych se zajet podívat na bavorsko-českou hranici do Flossenbirku to je směrem tam dolů na Regensburg, tam je koncentrační tábor, je tam památník a na tom místě zemřel teolog a evangelický farář Dietrich Bonhoeffer. Jeho, když jsem začínal kdysi studovat teologii, tak to byly ty první knížky, které nám dali jako povinnou čerbu. Tento evangelický farář, osobní Hitlerův vězeň, se připojil k atentátu na Hitlera, k tomu poslednímu, který se také nepodařil. Prožíval velký boj ve svém svědomí, jestli to má udělat. A pak do toho šel, skončil ve vězení. A v dubnu 1945, to znamená, představte si asi čtyři týdny před kapitulací Německa, ho nechal Hitler ještě popravit. A tam na tom místě tam ho převezli a tam ho oběsili. A proč to říkám? O Vánocích 1944 nebo na přelomu roku v tom vězení, kdy Bonhoeffer ví, že se blíží konec války a má naději, že se zase vrátí ke svým blízkým a do služby mládeži, protože se hodně věnoval mladým lidem, tak o těch Vánocích nebo na konci roku napsal báseň. Tu báseň mnohokrát zhudebnili, máme ji taky v křesťanském kancionálu Církve Bratrské. Je tam tato píseň vlastně. Má úžasný text, který vyjadřuje jeho naději, zároveň jeho oddanost a připravenost na všechno. Tváří v tvář té hrůze, kterou celá ta Evropa tehdy prožila. A tak bych vám chtěl kousek z té básně ještě přečíst. Moc předivná nás tiše obestírá a proto čekám příští uklidněn. Bůh jedne s námi svědčí naše víra a bude s námi každý nový den. Mé staré srdce ještě prudce buší a těžce nese zlobu těchto chvil. Ach, pane, podej vyplašené duši svou spásu, již si pro ní připravil. Máš-li však pro nás hořký kalich strastí, jež trpce přetékají přes kraje, my přijmeme jej, nechceme se třásti, vždyť s námi vždy tvá dobrá ruka je. A kdybys dopřál, Bože milostivý, na světě radost v jasu slunečním, pak prožitého dobře pamětlivý svůj život celý dáme službám tvým. Zdá se mi, že tato autentická modlitba člověka, který se rozhodl riskovat život ve jménu boje proti zlu, může být potěšením i modlitbou i v dnešní době. Pane Ježíši Kriste, skláníme se před tebou, který jsi pánu, pán a králu, král. Tobě je dána všechna moc na nebi i na zemi. Tobě patří věčné království, které nebude mít konce. To království, které už přišlo, ale které teprve přijde. Tobě patříme, tobě sloužíme. I kdyby nás to mělo stát život. I kdybychom měli o všechno přijít, chceme se znovu před Tebou sklánět. A znova ti vydat svůj život a říci: Pane, jsem tvůj, jsem tvoje. Teď a na věky. Modlíme se společně a přimlouváme a voláme k tobě, náš pane, aby si se slitoval a sklonil nad tou situací války na Ukrajině. Ani nevíme, jak se modlit. Přáli bychom si, aby to co nejrychleji skončilo. Přáli bychom si a prosíme, aby musel agresor ustoupit, aby byla země osvobozena. Ale aby z toho všeho vzešlo něco důležitého i pro tu dnešní Evropu, která je tak daleko od tebe. A tak prosíme, smiluj se. Požehnej i svým lidem, svým křesťanům, svým církvím, i na Ukrajině, i v Rusku, i všude v těch zemích okolo všem těm kdo trpí i všem těm kdo pomáhají modlíme se k tobě náš nebeský otče ve jménu pána ježíše Krista amen